Čeká nás poslední návštěva tady v téhle vesnici. V Dawn of Man my jsme se krapánek od minula rozšířili, ale jenom trošku. Nějak zásadně tady potřebuji dokončit opevnění teda, což můžeme asi udělat hnedka. Máme dřevo. Jo, ale nemáme místo. OK. Nazdar stoupo, lorde, čau. Drobátko si zaspal. To vůbec nevadí, ale... To nějak vystavíme asi. První budova pivovar. A se začal stavit pivovar. OK. Dobrá. Asi jsem začal stavit pivovar. A... Já už vím, proč to bylo tak nahlas, protože ta hra je jinak strašně potichu. Mám to trošku... Trošičku jenom asi zesílim. Tak. Co my tady máme? No my jsme, nebo spíš kde se nacházíme? My se nacházíme v době bronzové. Už nám chybí posledních pár bodíků do kompozitní lukostřelby s tím, že pak teda ještě 25 bodíků do tavení železa. Tak snad se tam teďka dostaneme do toho. Pár bodíků, aha, hodně, 9, sakra. Tady mám nějaký pole, tady mám hlavně na pšenici jednozrnku, protože největší výzvou v podstatě v téhle fázi hry je pro mě mít dostatečné množství slámy, jinak je to takový, nevím, nemáš to město nějak moc velký, nevím, já jsem koukal tak lidi, jak třeba jako stavěli nebo pěstovali venku všechno, nebo na některých obrázcích, co jsem viděl, tak něco pěstují venku, něco vevnitř, mi se to líbí, takový rozlezlý, máme velké sídliště. 83 lidí, ale to protože tady upgradeujeme na kamenné chatky, jak se to jmenuje, kruhový dům, okay. Další docela zásadní věcí pro mě je zvířata, to je tady dost taková věc, která, nevím no. Správa zvířat je tady dost špatná, mi přijde, protože vy máte nějaký zvířata, my máme kozy, ovce, máme snad všechno, kozy, ovce, prasata, tury, který teda upřímně nevím úplně k čemu slouží, kromě toho, že samice dávají mlíko, myslím, že a zbytek. Já myslím, že budou nějak jako, že je budeme využívat ty zvířata. Využíváme akorát oslíky a mám takový pocit, koně se dají využít jakože na jezdectvo. Že jo, ale nevím ani kde mám koně, přitom mám 3 koně, takže to je další věc. A jo, máme 14 oslů a tak dále, a máme 58 zvířat, plus to nepočítá ještě psy, protože psy nejsou v zimě uvnitř schovaný, jsou venku. A máme 60 míst, takže buď to musíme postavit další nějaký místa pro ty zvířata. A což je myslím, že už zbytečný, protože my máme dostatek zvířat pro tuhle populaci. Možná až víc než dost. A teďka je, jak jakoby je spravovat. No tak na tohle tady tahle obrazovka. Jenže s touhle obrazovkou já mám jako... Jednak jako supravě je, že ukazuje tyhle ty zvířata. Vy si tady můžete nastavit limity, to je fajn, ale... Tady máte rozdělení na ty věkové kategorie, mladý, dospělý, starý, že jo. Máme 3 starý psy, to na psech nezáleží. Máme 3 starý prasata, takže teď ty bych potřeboval zabít, protože mi zabírají místo zbytečně. Jo, jsou starý a už jsou připraveni na porážku, řekněme, a zrovna u prasy to je to asi víceméně jedno. Ale třeba u kos. Jo, tady nemáme žádnou teda starou, si myslím, že všechny vybil. Tura máme starýho a tohle. A to jsou samice ještě ke všemu, tady jsou samci. Takže bych potřeboval ty starý označit a hromadně porazit. To se nedá udělat. Protože tohle se nedá označit. Jo, docela by se mi líbilo, jak je v Rimworldu přehled těch zvířat, co máte, ale nějak
v tomhle stylu, protože v Rimworldu je to strašně bordel, ještě možná větší. A mít možnost prostě z nějaký tabulky označit starý zvířata, protože já teďka vím, co jsou starý. Oni jsou takový došeda, ty čuníci, jo. Ale když tady označím, já můžu dvojklikem a on to označí nějaký tady, ale starý samec, no tak ho kuchneme. Ono to označí nějaký zvířata tady v okolí. Stará samice, kuch. Jo, a to je takový strašně blbý. Ano, můžu si nastavit přehledy. Ale zase můžete jenom po pěti. Ta hra prostě funguje jenom v... A tady to je po jednotkách a od pěti už to je po deseti, dobře. O oslíky dáme limit 15. A já třeba nevím, jestli to počítá ty oslíky i v těch vozíkách, anebo jenom co máme bokem. Koně dáme na 10. No. A tohle je furt něco, co neřeší jakoby ten problém toho nějakého označování těch zvířat. Takže třeba kritika, vypadá to takhle lépe. OK. Dobrá. No, tady je to taky zbytečně velký, že jo, ale tady se dají postavit věci. Nezastavil se tam nějaký blbec. No, možná uvidíme. Dospělá samice. Slámu. Udržet slámu je prostě tady největší problém. Třeba nějaký pole další asi. Tady uděláme pole, tady vypadá, že je docela místo. Pojďme zasadit tu pšenici jedno zrnků. Tady třeba. A můžeme zasadit i tady. Oni by neměli být vedle sebe, co? Protože oni chytají nějaký nemoce, ale to je další věc, která se mi tady vůbec jako nestala ještě. Půl, zhruba cca půl úrody mi nějakým způsobem chytlo něco a nebylo. To je všechno, jako. Kolik máme jídla? Nějaký jídlo nám dochází, hele. Přitom máme docela dost. Jak to, že mám tak málo jídla? Když jsem odcházel, tak jsem měl víc než dost jídla. Kargaman, oslíky asi všechny a jinak dravě. Nazdar, vítej. Taky si říkám, že asi všechny, no. Ale v tom případě, proč je to započítává do toho? Když ty oslíci, kteří jsou v rámci vozíku, nejsou v těch stájích. Nebydlej. Ty jsou furt venku, že jo? Mám takový tušení. Pojďme něco vyrábět. No, vyrábět. Vyrábění si necháme asi na zimu. Máme vždycky času dost v zimě. Když tam máš v tom označení procenta, to dělá co? To je procentuálně vůči populaci. Teda většinou to bývá, nevím jestli tady i, ale myslím, že jo. Myslím, že to bude stejný. Jo. Je nastaven na 25% populace. Což... je asi dobrý v rámci... protože ovce potřebujete kvůli vlně. A prasata a pravděpodobně tury potřebujete kvůli... primárně kvůli masu. Třeba kůžím a kosti už moc člověk nepotřebuje teďka. Ale... no, počkej, schválně. Máme 55 zvířat, která potřebují přístřeší. Máme 76 zvířat. Takže to nepočítá oslíky. Protože máme 8 vlků celkem. A 55 a 8 je... není 76. A... takže to nepočítá ty oslíky, které jsou mimo. Hele, počkej, schválně. To je 63. No, a už nám zase přibyly zvířata. Pff, fuck. 65 a 13. 13, kolik máme vozíků? 13. OK, takže to nepočítá oslíky. Dobrý, tak tam jsme přišli. Výborně. No, hele, máme 9 slámy. A je... ještě není po sklizni, teď budou sklizení na podzim.
Nevím, jestli máme dost srpů třeba, nebo... Je zajímavý, že tohle se nedá sklidit. Ne, jo, dá sklidit, akorát oni na to ještě není nikdo přiřazený. No, okej, okay, dobrý, dobrý. Jediný, s čím mám teďka začíná mít problém, je s morálkou, protože ty lidi se zdá, býti mají morálku docela nízkou. Myslel jsem si, že když budu stavět tyhle ty větší náboženský nebo spirituální budovy, že to bude mít... nějaký větší efekt na doplňování té morálky. Ale přijde mi, že se jim doplňuje úplně stejně rychle. Asi protože zvíře, které... zvíře jako zvíře, vždy ho můžeš zabít na maso. To jo, ale třeba kozy, ovce si chceš nechat co nejdýl. I klidně, když jsou starý, že jo, jakoby, protože ti produkují furt to mlíko a furt tu vlnu. Takže tam je nechceš nechávat zabíjet. Jo, třeba prase, já jsem to dělal doteď tak, že jsem měl, když se mi to přehouplo přes ten limit, nebo blížilo k tomu limitu, tak první, co jsem vybíjel, byly prasata. Primárně. Těch turů jsem moc neměl, takže na to jsem asi víceméně kašlal, aby tam vznikla nějaká populace, která by se mohla mezi sebou nějakým způsobem množit. A pak až teda kozy. Ovce úplně až naposled, protože mi dávají vlnu a vlnu potřebuju na vlněnou tkaninu a to potřebuju na vlněný oděv. Takže ovce jsou docela důležitý. A mě pochcípali, já jsem měl asi 9 ovcí a 3 mi onemocněli, nebo 9 ovcí a 6 mi onemocnělo nějakou chorobou, takže jsem musel vybít. Zbyly mi 3. A nějak se nechtěli množit, tak jsem musel nachytat nový muflony. Obchodníka máme, vysoká. Já jsem teďka začal hodně obchodovat ty rudy primárně, ale teďka za vysokou se mi nechce nic. Jídlo nám trošku stoupá, můžeme začít... Kolik máme nastaveno na chleba? Já máme limit 50 na chleba, 100, to je moc. 50 bude stačit? 50 bude stačit. Mouky máme, nebo obilí máme habakuk. Mouku, kolik máme nastavený limit na mouku? 40? Chceme 50? Proč ne? Obilí máme, obilí jsem začal prodávat i a... Hele, máme pivo první! Well, no kicej, pivo. Počkej, kde já jsem postavil tu... na to pivo? Tady? Pivovar, no vidíš to. A co já na to potřebuju? Obilí a vodu, překvapivě. Okej. Okay. 10 piva. Ne, vař víc, ale... Vař víc? 30 piva. Dá se pro... Je tady ten obchodník ještě? Ne, už odchází, tak nic. Dobře, takže úroda byla. Máme 140 slámy. A ono to, ta sláma je potřeba poměrně na spoustu věcí. Hlavně na opravy těch budov. Na údržbu stávajících budov. A potřebujeme i na upgrade. Sakra, my potřebujeme upgrade novej. Já upgradeu ty budovy, které jsou před... třeba tohle, jo? To už bude za chvilku potřebovat údržbu. A potřebujeme na to kámen, klády, klacky a slámu. Už to začíná rozebírat. A... Ještě tenhle ten bychom mohli, bude podzim, bude zima, nebudu mít pořád někde bydlet, ale to nevadí, jasně 10 piva nestačí ani na osobu a den. A teď se zdá být i ta morálka v pohodě. Nikde nevidím žádný smutný smajlíky nad nima. V týdnu, jak jsem to hrál sám, tak snad půlkou. Půlka měla žlutý a červený smajlíky, takže... 59. Kolik já jsem nastavil těch zvířat, pro boha, dohromady? 15, 15, 15, to máme 45, 55, 60... OK, to je trošku víc, než si můžu dovolit. ten limit. Ha. Kurník šopa. Zase na druhou stranu je to moc zvířat, mi přijde.
10 koní. 10, 15 oslíků. Nebo je stačí 10 oslíků? Pěta 40, 55, 70, 80. Tady se vejde 10, co? To bych potřeboval dvě stáje ještě, já na to úplně nemám místo tady. Yikes! Dobrý, no, tak kozy dáme na 10 a prasata dáme na 10. Nepotřebujeme chovat takový velký. A to jsme jenom na 70 teda. A tak přežijeme. No a v podstatě takhle jako hrajete dál a nic vás jako moc úplně netrápí, nic vás neohrožuje. Já jsem myslel, jestli tady třeba půjdu dělat nájezdy na ty okolní, třeba nějaký osady, když oni dělají na vás, tak vy byste mohli dělat na ně a ono to nejde, asi, nevím. Takže se potřebujeme podívat na to, co můžeme dělat, abychom mohli, abychom postoupili dál teďka v rychlosti. Ještě 3 menhiry musíme postavit. My jsme vyčerpali nějaký kamení, tak to je v pohodě asi. Potřebujeme menhiry. Duchovno, menhir. No, kam to postavíme, ale tady bychom takhle do rohu to mohli postavit. Já vím, že oni by se měli stavit někam, kde oni se u toho budou moc modlit, ale mně to přijde, že to zabírá moc místa zbytečně, ale to postavíme třeba se. Ne, počkej, to dobré, no. Jde to nahoru, super, postavíme tady, tak, paráda. Vozík, rozbil se nám vozík jeden. Dva se nám rozbily, shit. Počkej, tak tady postavíme, tady máme dílnu další. Tady postavíme vozík, dáme tomu prioritu. Pokud nemáme vozíky, tak oni jsou pomalejší, no. Piva máme uvařeno, ale by to vychlastali všechno. 10 piva jsme uvařili už a oni už tam jenom jedno. Už tam není ani jedno, už to všechno vyžahli. Hele, a slámy už máme jenom 68. Za ani ne celou zimu jsme přišli o víc jak polovinu, za jednoroční období víc jak o polovinu úrody slámy, nebo zásob slámy. Masakr. Jak tlačej ten kámen tady. Dělejte, hýbaj! Obchodník. Obchodníku. Já jsem se chtěl podívat. Vysoká zase. Máme pivo už uvařený, zase nějaký nemáme. Šít. Jsem se chtěl podívat, kolik stojí. No já nic obchodovat nechci, on je vysoký zase, to je zbytečně drahý. Kolik máme? Máme 34 třínový rudy, měděný rudy. Můžeme něco vyrábět, abychom... To je stovka. Hele, 2 bronzový meče uděláme, tak. 2 bronzový meče. Pazhorkový srpy, to je moc. Dřevěný oštěpy, ty jsme přestali dělat, ty bláho. 6 pazhorkových oštěpů, to uděláme. Medvěd zautočil. 6 pazhorkových oštěpů, počkej, máme ještě tu starou dílnu, tady máme. To je tohle, že jo? Jo. Tak, udělejte 6 pazurkových oštěpů, medvěd. Ježíš, tady nám zautočil medvěd, what the hell? Už je mrtvej, ok, dobře, v pořádku. Kde se vzal, tu se vzal, media, bedia. Co můžeme ještě dělat? Ještě spousta vozíků postavit, to je v pohodě. 2 pivovary, to je zbytečný asi úplně. Ty kruhový domy, připojili se noví lidi. Kruhový domy chci postavit. Chýše, tuhle tu určitě upgradeujeme a tuhle tu určitě upgradeujeme, tak musíme postupně, už to tam dotáhli, ne, ty to budou tahat do toho kopce, no to jim nezávidím teda fakt to tam tahat, sníží, tak to tam dotáhnou chlapi, jo, máme bodík za bronzový meč. Ale ty to zvednout ještě, šup. A se mohl začít stavit další, jeden neproduktivní človíček. A kam dáme tenhle ten?
Tady nic nemáme. A tam je skladiště. Ty skladiště bych možná mohl upgradeovat, co? To vypadá tak blbě už. Asi jo. Zabili to osla. Proč ho zabili? Oni ho kuchli. On nezemřel, oni ho kuchli. A nemáme nadlimit. What? Než jsi to přečet, tak začalo pršet. Střídavo oblačno, hele. No. A co ještě dál můžeme vyrábět? Tak, potřebujeme dál něco vyrábět. To jsou taky věci, které vyrobíme časem. Bronzový... Kompozitní luky můžeme. Bouska. Okay. A jo, vlastně nemůžeme, protože nemáme tu technologii, tu teďka budeme zkoumat. Všechno na prd. Přemýšlím o tom dřevěným oštěpu, protože sice toho je 62, ale zase to je surovina, která jako je v pohodě. No tak ty oštěpy a nože bronzový, no. 10 a 10. 5. 3, 4, 5. A oštěpy. Tak. Jde vyrábět. Už jsem zase nespokojený tady brutálně. Tady si běžte pomodlit k velkému kamenu. Co dál? Sekery, krumpáče a srpy, no, všechno bronzový. Luštěniny za chvilku budeme mít. Vodu, jo, to se nezbírá, ok. Ryby budeme mít za chvilku. Ryby, to se taky nezbírá. Chleba se taky nezbírá. Kovotepec, můžeme ještě jednou kovotepce udělat. Jeden měděný důl, ale problém je, že já tady měď nemám nikde pořádně. Co? Aha, okej, okay, mám, tak dobře, v pořádku. A tam už mám měděný důl, ale jeden, druhej, okej. Okay. Spokojenost je závislá na množství piva? Jo, to by odpovídalo, hele. No, to je až tady měděný důl, ne? No jasně. Shit. A to nevadí. Pojďme postavit, ať máme bodík. Měděný důl, dorazil obchodník. Tak, průměrná, to už by šlo, slámu, nemáš. Cínovou rudu beru, kompozitní lukostřelbu za 300, to nedáme dohromady. Hele, obilí nemám. Jsem používal k prodeji nebo k obchodování. A měděný srpy. Ty srpy si chci nechat, protože ty jsou... Srpy jsou docela fajn. Cože jsem to používal, kosti možná prodáme, tak dobrý. A nějak nic jiného asi nechci. Ne, je zbytečný. Tohle upgradeovali. Ty baráky jsou upgradeovaný, nebo co? Ty ještě upgradeovaný nejsou. OK. A... Nebo jsou? Jsou už. 93, dobrý. A takže to máme tady. Nechci. Jdi pryč, ženo. Ženo, jdi pryč. Kša. Dostal já jsem za to? Nedostal, ještě nepotřebuji. Jaj, útok na jezdníku. Ty útoky na jezdníku jsou tady takový... Odvoláme. Mají luky nějaký, co mají? Normální luky, no. Můžeme zrychlit v podstatě. No, ta naše banda tady. No.
Necháme otevřený, protože je zbytečný to zavírat. Úplně, takže... Už se šli rovnou napít. Vyčerpávající boj. Pes zabil nájezdníka třikrát. Ty vole, to je dobrý pesánek. Kde je? Tady jsme přišli o dva psy jsme, o tři. O tři psy jsme přišli. No, okej. Okay. Přišli jsme o nějakého člověka. Ne, okay. Tady to jehně. Okej, okay, tak. Postavíme věž. Nuže dobrá tedy. Co dál, co dál, co dál, co dál. Děláme ty oštěpy, děláme ty nože. Lidi jsou produktivní, neproduktivní, ty kráso, tak šup. A sekery. Raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět. A krumpáč, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, tak. Tak už má Twistra, UP, ano, už má Twistra, už je spokojená. Limit těžby 25. Dej mi víc, ale... Dej mi víc, kamaráde, než 25. Máme léto. Kolik máme jídla? My máme nějak... Máme vůbec nějaký ovoce my? My nemáme ovoce, co? Třešeň nic neprodukuje. Zdroje, anebo jsme to sesbírali už teda spíš. Tady bychom mohli zasadit nějaký... Jo, nemohli, protože to je obrovský jako prase toho pěstování tady, ps. Ne, no sem to můžeme zasadit, aspoň sem. Jde Richard, koule je kebab lepší než pizza. Nevypadá to dobře. Kebab je lepší než pizza pro boha, samozřejmě, že jo. Nazdar Davide, vítej. Čau Richarde. Bez debat. Co máme? Železo tady máme. Okej, okay, železo tady máme. Ty šutry bychom tady mohli vytěžit, to nám tady překáží akorát asi. Já to musím asi nějak... Já to musím nastavit jenom tohle, to co? Sběr kamení? Ne, těžba kamení. Těžit rudu? Ne. Sběr kamení, ok. Je tady ještě nějaký jeden v okolí? Tam je dole ještě u řeky. No, tak, uděláme takhle. Tak, z vyřádka jsme na tom úplně v pohodě. 89 populace, no, protože upgradeujeme, takže to je... Jak jsme tam s tím upgradem? Bronzový to jsme získali, dobře, dobře, dobře. Bronzujeme, bronzujeme. Plodinu zasáhla nemoc, pšenice jedno zrnka. Jo, tady, no protože to máme vedle sebe, že jo, to je ono. To je ono určitě. Mě asi ale... No ono to napadlo vícero. Asi. Tady to nemáme vedle sebe, tady to stejně napadený, tyhle ty. Hele, máme bodík, hurá. Takže kompozitní lukostřelba. Cool, cool, cool. Tím pádem tady začneme vyrábět... To vyžaduje ten len. Dobře, dobře, dobře. Nastavíme to takhle a nastavíme to... Tohle to už asi... Jo, to můžu vlastně vypnout. Shit. A nastavíme... Jo, počkej. To je luky jako luky, to bude jako luky jako všechny luky. OK. Tohle nedělej. Já tady tyhle sty dělám tak nějak ještě jako kdyby náhodou něco, ale už to můžeme asi vypnout. Za celou tu dobu, co to teďka hraju, tak ta vlna ani len nám nějak nedošly, takže to je v klidu. Dobrý. Tam budou nějaký chudáci. Možná bychom to mohli udělat i tady, aby vyráběli víc těch luků. Na 75% populace.
To uděláme. Tak a teďka potřebujeme získat 25 bodíků, takže ještě 23. Bude docela zajímavý asi. Děláme ty sekery, děláme ty krumpáče a potřebujeme dělat ještě ty srpy. Srp. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. OK. Kosadi se připojili dva noví lidé. Kolik máme místa? Už to máme dost. Podzim. Co je taková nejrozpadlejší chýše tady? Pár jich je. Pojďme udělat. Obchodník nám dorazil. Kolik máme slámy? 130. Ha, nic moc. Nízká. To beru, hele. To beru. A pojď mi dát tohle. To asi nechci. To je zbytečný, ne? Kupovat ty věci. Jako je a není, protože to jsou věci, které vyrábíte z... potřebujeme vozíky, sakryš. To jsou věci, které vyrábíte z surovin, které nejsou nekonečné. To jsou konečné suroviny, že jo? Ta ruda, ta měť a cína, železo a tohle. Takže vy je... vám prostě dojdou časem. I když zase na druhou stranu, než vám dojde měť nebo... cín, tak byste měli do nějak pokročit do železné doby a tam máte zase nový naleziště novýho kovu, tak 149, 150, 152 máme dost toho, máme dost slámy, oni to nestíhají ani sbírat, protože za chvilku bude zima a nemáme ještě všechno pozbíraný a sklizený spíš teda, pozbíraný to asi nevadí na to, že jsme měli docela špatnou úrodu kvůli té nemoci. Docela dost... Tam někdo umřel, nebo co? Melodramatický sběr pšenice, nebo... Dostám tohoto. A je to jedno, kde to bylo, hele. Je to jedno, tady nám pochcípala a to... Shit, jsem ve Windows. A tohle to je ječmen. Ne, to je jedno zrnka, okej. Okay. Počkej, kde mám ječmen? No tady. Jo. A je jedno, že byli, jestli byli vedle sebe nebo ne, tady vedle sebe je ječmen a pšenice jedno zrnka a stejně ta onemocnila taky. Stejně jako tady, když byli vedle sebe, i tady, když byli vedle sebe. Takže je to asi úplně jedno. Otázník. Prostě ta plodina nějakým způsobem se nakazí a platí to pro všechny, ať už jsou vedle sebe nebo ne. Vždycky nějak náhoda. Co je ten graf vlevo nad tvojí hlavou? Tohle je zásoba jídla. Tohle to... Já úplně nevím, tohle to je myslím, že jako limit, který potřebujeme. Aspoň na přežití, nebo něco takového, nebo průměr. Nevím úplně, už to nebabatuju. Ale prostě si musíš držet nad tou čárou, ideálně. A s tím jsem taky neměl zatím sebe menší problém. Nevím. Ta normální obtížnost se mi zdá jako spíš lehčí, no. Není to asi úplně jako super lehký, když člověk s tím začíná s tou hrou a neví úplně, co má dělat. Ale neřekl bych ani, že to je nějak super složitý. A mě umírají lidi, to byl druhý člověk, který umřel a nezahlásilo mi to, že někdo umřel, protože mi klesla populace. Ale neobjevila se hláška, jako vždycky předtím. Zajímavé. Další člověk zemřel, byl 88, teď 87 a zase bez hlášky. Wow, okej. Okay. Už to není asi tak důležitý, aby mi to hlásilo.